Milí přátelé, tady na Národní třídě se psaly dějiny. Tady se střetli demonstrující s ozbrojenou mocí. Tady končil režim uprostřed násilí a bezpráví. Den boje za svobodu a demokracii před 30 lety nám přinesl úplně nové možnosti. To je už dost dlouhá doba na to, abychom si udělali inventuru. Takže jak jsme na tom s tou svobodou a demokracií dnes? Žádná sláva. S demokracií máme premiéra, který nechce chodit do parlamentu. Pořád ho tam někdo kritizuje nebo se ho na něco ptá. O jeho aférách vycházejí celé knihy. Máme prezidenta, který by nás nejraději prodal do Číny nebo do Ruska, do zemí, kde zrovna svobodě ani demokracii moc nepřejí. A my dobře víme, že jsou věci, které fakt nejsou na prodej. Oba dva mají něco společného. Útočí na nezávislou justici a na veřejnoprávní média. Dva pilíře naší svobodné demokratické společnosti. A se svobodou? Poté, co přišel internet, symbol svobody a volnosti, jsme dneska pochopili, že to je také cesta k permanentní kontrole. Svoboda je v ohrožení. A nejenom kontrolou, ale i nenávistí, kterou tam čteme, extrémními názory nebo odcizováním lidí, kteří si včera třeba rozuměli. Nesmíme to tak nechat. Podpořte politické strany, které spolu nemají dost odvahy spolupracovat. Vyzvěte je k tomu, aby dali jasnou perspektivu do budoucna. Podpořte novináře, kterých si vážíte. Nebo se zapojte do neziskové činnosti, která vám je sympatická. Tak jako v minulosti každý z těch demonstrujících dával šanc svoji budoucnost a otevřel svobodu všem, tak můžeme i my otevřít svobodu těm, kteří přijdou po nás. Tehdy Václav Havel říkal, že pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. To platilo tehdy, platí to i dnes a všichni dobře víme, že proto něco musíme udělat.